Tak, já vás dneska zdravím, lidičky. Jak jste si všimli, 26.10. jsem dosáhl 5000 odběratelů, což jsem vůbec nečekal. Respektive poslední video bylo, myslím, z 1000. Jako myslel jsem si, že budu mít, dejme tomu, ještě těch 1500, jo. Ale pak se to nějak rychle přehouplo přes 2000, 2,5, 3000, až teda k 5000. A ač jsem si říkal minule, že prostě žádná prakticky další party nebude, tak si dáme, ale toto už bude opravdu poslední, už žádná jiná potom nikdy víc ani nebude, protože minule to bylo pekelné na tu organizaci, tentokrát to asi nebude o nic lepší, i když myslím si, že hodně hráčů přestalo hrát, ale zase tu je hodně hráčů, kteří... No, nevím, jak je na tom teďkom ta hra, neznám přesné čísla, to každopádně uvidíme. Tak jak říkám, děkuju za tu podporu, kterou mi na tom YouTube děláte. A oproti té předchozí party bude tady menší změna. Oproti té předchozí bude menší změna a to bude v... No, respektive ta party bude zase v King's Hillu na náměstí. Ale rozhodl jsem se, že když už bude poslední, tak se kouknu i na státní servery. Na všechny servery. Zatím to vemu v takovém pořadí, v jakém to tady je. Měnit to už nebudu, prostě zůstane to tak, jak to je. První party bych udělal na Baloru. Druhá bude na Teganu. Třetí na Agathonu. Čtvrtá na Verianu. Pátá na Grimagu. Šestá na Hereduru. Rozhodl jsem se to udělat z toho důvodu, protože si myslím, že na tom Baloru a podle náročnosti od nejjednodušší po Heredur, kde to je vlastně materský server, mělo by tam hrát asi nejvíc lidí, takže o to víc to bude pro mě náročnější. Tak, tohle je zatím všechno, jak říkám, velké díky všem, kterým se má videa líbí. Snažím se především po zábavu, protože co se týče hry, tak hra už jako taková je taková monotónní pro mě. Takže podle toho se to snažím nějakým způsobem jakože točit videa. No, každopádně chtěl bych to mít skramované do konce roku. Termíny ještě přijdou. Zatím to nechám takhle otevřené, protože nevím, kdy budu mít čas. Ale jedno je prostě hlavní, první bude na Baloru. Pak sledujte teda můj YouTube. Budu tam postupně dávat pozvánky, jo. S tím, že, jak říkám, bude na to dostatek času. Nevím, jak ještě, jestli to bude rozdělené zase na 2 dny nebo na jeden, ale prostě... uvidím, no. Uvidím podle počtu. Každopádně chci říct, že pak, že mi bude psát někdo, tyjo, kdo má 6 levelů na Baloru, tak prostě toho do té skupiny nevemu, jo. Prostě budu tam brát jenom ty hráče, co mají víc jak 10 levelů, možná 15, jo. Protože opravdu věřím, že jsou tady takový blázni, kteří mají třeba hlavní postavu na Grimagu a budou cestovat z jednoho serveru na druhý. Tohle prosím vás nedělejte, chcete prostě ukázat to nejlepší, co máte, ne? Chcete ukázat tu svoji hlavní postavu, ne, že tady budete cestovat sem a tam. Takže o to vás prosím, jo. Prostě prezentujte tu hlavní postavu, nebo se pak přelouhněte na svou druhou postavu a tu můžete prezentovat taky, ale prostě na jednom serveru, jo. Nepotřebuju, aby nějaký showman se mnou a s jeho 10 postavama cestoval ze serveru na server. Takže tohle by bylo asi všechno k tomu, co jsem vám chtěl říct. Ohledně té party a
jak říkám, do konce roku, jo, nečekejte, že všechny party budou teď, já nevím, v říjnu, jo, nebo všechny v listopadu, to prostě není možné, já vždycky dám termín s předstihem tak aspoň týdne, nebo aspoň tak 4 dnů, pak když to vyjde, takže teď už o tom aspoň víte a nějak s ním průběžně počítejte. Tak jo, já se s váma loučím a uvidíme se příště už možná u nějakého eventu nebo u nějaké pozvánky na party. Tak se mějte, ahoj.